Buongiorno, já vás tu vítám u již 10. pártu. Ano, 10. Takže jdeme sem. Doufám, že skončíme tam, kde jsem, teda, že jsem to uložil. Protože, jestli jste se koukali na minulý pát, tak já jsem si tam dostrácoval. Jo, teda, nestrácoval. Dával pryč známost, takže už jsme zase zpátky. Jo. Takže máme 0% známosti. Ti? Jo. 0% známosti, tak a jsme tak, ale samozřejmě jsem našel tak. Nic. Tak. Teď se budu věnovat zase hře. Tak. Takže. No, já teď. Tak. Jo. Tak. Jsem. Koukneme se, jak je to daleko. No. Přemýšlím o tom, že to zase střihnu, takže jak už to zase znáte, takže až tam budu, tak se ozvu, takže střih, takže já jsem zde, já se ještě zatím skočím do banky, aby jsme si vybrali naše penízky, no 2004, tak dobré, no ještě trochu a už budu mít na naší kuš, čekat, máme se, kde pak to je, ale myslím to ještě na linku. Teď to odemkat ale nebudem. Není to náhodou nahoř. No, máme náhodu. Jo. Tak, vydá se ještě pojď. Aha, není. No, víš. Že by. Pro jistotu sem skočíme. Ne, není to tady. Ale naše druhá. No nevadí. Takže já se tam jdu. Tak už. No tak se zdu. No tak. Dobře, takže jdeme sem. Tak. Brrr. Kolikže, jo. No tak. Asi mám takovou představu, jak budeme nahrávat. Ezio. Where is Machiavelli? I could not find him. I brought the Contessa here. Caterina, care to tell us where you have been? Looking for Ezio. What of Cesare and Rodrigo? Cesare rode off before I could get close to him. And Rodrigo was somewhere else entirely. That is odd. Rodrigo is usually at the castello. Very odd indeed. What a waste. No offense. None taken. With Cesare gone to Urbino, we must build our forces. I thought we intended to strike now. Pardon, Cesare commands a massive army in Romagna. You would never reach him. I say we work here, in Roma. Erode the Borgia's influence for restoring our own. And in fact, I want to begin right now. Yes, she's down. Volpe, bring Claudia and Bartolomeo here. Machiavelli, meet me outside. Take care of her. Ah, jdem. No, tak ještě ráno, dobře. Look, the Borgia rob everything from the people to maintain power. What do you intend to do? Ha, co to bylo? Aha, viděli jste to, tyjo. Ten člověk normálně mu působil. Dobrý buk. Go then. Recruit our first officers. Jo, konečně se dostaneme k rekrutování našich asasínů. Dobře. Takže. Teďko. My si tady, o, tohle jsme ztratili při minulém díle, no. No tak si vezmeme meči. Abo. O, tohle. A uděláme to takovou překvapkou taktikou. Tak. Tak. Vezmeme si takhle nahoru hezky. Il papa wishes it be known amongst the citizens.
The new rates for indulgences have been published on the doors of all Basilica della Città. Takhle se to dělá, přesně tak. Takhle přesně. Dělej sakra. Tak, a ještě dám ten. A, dobře. Tak jo. Tak my se ještě prohledáme. Sakra, máme známost, ne. Zrovna lesu. Ony jsou dobré. No. Víš co? Mě nebavíš. Tyjo, konečně se mi povedlo kombo. Běžíme radši za ním. Assassin! The liberation of Roma has begun. Jasně, to už jsme ještě několikrát. Stand with me against the Borgia. I am tired of hiding in the shadows. I will join you. Then seek Niccolo Machiavelli on Isola Tiberina, and we will make you one of us. Their lies will no longer mask your truth. Tak. Oni už zmizeli na... Tak. Teď konečně v tamtu. Tak tady už to překvapení nebude. Tak. Jo, tak už to dělá. O, holka. Si dovolíš na holku, jo? Jo. Tak. Dobré. The Liberation of Roma has begun. Jasně, to už známe. It was close. Gracias. Would you teach me to fight these vermin as you do? Jasně. O, 400, dobře. To je už zase zmizeli, já jsem si je nestihl prohledat. Ale plakátek se nám tady hodí, počkat, kde pak je? Kde pak seš plakáte? Hej, ty plakáte. Ježíš. Kde seš plakáte? O, máme dalších 600 v tom. V naší bance. Je tu? Jo. Tak, doufám, že bude mít nulovou známost. Sakra. No tak to je tady to. No. No tak si strhneme ještě jeden a pak budeme dál. Skoč, jo, skoč, wow. Ty mě štůjš, ale skoč, no hura, konečně se skočil. No tak tam už nejdu. Jdeme radši na tu misi. A jako už jsme dál, než jsem myslel. No to je spíš víc možný. Že já jsem nějaký zaostal, já už si nepamatuju, co jsem všechno dělal. Ty, jak je to daleko. Že teď asi půjdeme zatím za, jak se jmenuje, za Leonardem da Vinci. Naším starým známým. Jo, tady to nebudu stříhat. Tohle se to doběhnem. Ale bude rychlý. Co myslím? Tak. No. Aha, tak běž. Tak, přeběhni to. No dám. Tak. Já někde plakát vidím. Na mapce. Teraz. No to je tam, tak tam si skočíme. Tak. Mluvám se, že to tak natahuju, ale... No, já se nic dělat. Tak. Ale tam má někde zlužit. No nevadí. Jo, tamhle je zloděj. Tady běží. Tamhle. No tak ho nechám být. Za mě to stráže nechumí. Co se je? Tam už se bliká. Nezal. Tak. Kde pak je? Kde pak seš? A, tam.
Jo, to jsou tady ty. Tyto. Dobře, tak jdem. That monster, malfato! Did you see him? That way! Má zase honička. No tak to nepůjdem za tím. Za Leonardem. Takže pomocí našich rekrutů asasinských máme zabít jednoho človíčka. Kde seš? Jo, tudy, aha. Jo, kam lezeš? Vlastně tudy běžíme. Tady, jsi tady. Jasně. Kudma. Tady. Můžete. Tady díky tomu. Tady malé. Zabijte ho, dejte, no dělej, no a je to, hurá. No tak další mi se splněno, no. Reguje dneska ty dváče. Tyjo, ale tady to je docela pěkná fráze, si to všichni. No. To je divný. Jen takový vzduchu. Takový čáry, máry. O, 600, o tyjo. O, dobře! Hej, my si vážně budeme moct koupit tu crossbow v tomhle díle možná. O. To je dobrý. Tak. Já se kouknu, kde pak jsme. Teďkon, jo, to je kousek. Tak tam skočíme. Já nechci jít tu být, tak jo. Máme okolo. Tak. Jen tu česká, ne. To je jako druhá myslím. Jo, dobře. No, tak. Pastor, ecco, pastor. Sherry, nechtěl jsem ti to schodit. Že bychom tečli zatím. Tady, jo, to je ten chlapeček na mulu. On tady někdo něco ukrad. Tak pojď, pomůžem ti. Why do you cry? They're going to take my mama on the boat ride. They say I will go on the next one. Who? The man from the castle came to guard and arrested us. He scared me. They are scary. But you look very brave. Will you bring my mama back? Huh? No, don't say. Zase asasinský rekrutí. Good. You have some place to go for now. My uncles. Go there. Do not stop to talk to anyone. Dobře, tak jdeme. Tak, kde seš tam? Počkej. Já se kouknu, jestli tam je něco. Ježíš, tam je to zakázaná oblast. O, to je v pohodě. Tady jsme takhle vodou. Neseš, tamhle, jo.
Right there, you! Sakra, kde seš? Tak, teď. Eto. Tak, teď máme jít někam jinam zase, jo? To je super. Tady za rohem, myslím, že jsou stráže. Ano. Divný. Kde jsou? Jo, my máme zapalit tu věž. Super. Se nám bude hodit. Později. Takže, jenom zapálíme tady věžičku. Tak, ale kudy? Takže to takhle obejdem. A nechápu, proč to je tak složitý tohle. Tak. Dobrý. Měli. Tak, hlač, tudy, jde nahoru. Mně připadá, že všechny věže jsou úplně stejný. Jako nevím, jestli ty baráky dole, ale ty věže nahoře jsou úplně stejný, podle mě. Kolik je? Docela tmatý, jo. Tak si tady aspoň aktivujeme tady to. Kde pak mám výhled? Co synchronizujem? Dobrý. Jdeme tam. Tak. A zapálíme. Já to vypadá, jako když to vyšpadá. Než tam tak to je, vůbec nic, vůbec se to nezajímá. No dobře, takže jdeme na to místo, kde máme být. Já se koukám, jak je to daleko. No tak tady si takhle dáme značku, jdem. Tak kousíček. No tak kousíček, dobře. No. To doběhnem. Sprintem. Sakra, slez. Jo, takže teď budeme následovat tady toho. Ale aby si nás nevšiml. Dobrý, nevidí, že je úplně slepej. Šumí na tu samou stranu vlasu. Ale je slepej. Tu si poběhnem. Tady se otočí, myslím. Jo, přesně tak. Tady se otočí. Juge, parník, ten jo. Zajímavý. No tak jdem. Se ještě koukneme, kolik máme.
I've a new lead-based cure for syphilis. Dobrý, nevidí. No jaká památka, myslím. No co se nám blízka? Ah, to je hudník. We must ensure the kidnapping is continued. Ukáž, já se koupnu. Aha. Vestro. To secure his reign, Cesare needs to control the populace. He keeps them quiet. I can hardly look at you. Please, Valencia. Soon. All this will be behind us. Are you afraid of him? Who? I am afraid of no one. Did he do that to your husband? My apologies. That was out of line. Please go. I implore you. Super. Tak tohle bylo jednoduchý. Jo, jsem lehce nemluvil, no. A škoda, že tady taky není takový... Takový příběh jako u toho, u toho syna dvojky. Tam mu vždycky dá ještě nějakou tu frázi k tomu. Nevím, třeba je to těžké, ale udělat to musím. Ježiš, co mi tady... Dobře, takže já si tady jenom strhnu. Tady to. Tak. To bychom měli. Ještě si je tady takhle prohledáme hezky. Napřed to, ale... No, nevím, jestli napřed to. Ale teďkon si hlavně prohledám tady toho. Tohle. Tak. Pojď. No, neměl si o toho, u sebe toho o moc víc než ty ostatní. O, už 13 litrů. No, to je dobrý. O, měl medicínu. Jo, takže proč tady je ten hodník? Tak. No, takže máme tady nějakou poštu. Jasně. Dobře, takže máme tady nějaký asasiny. Tobě dáme jeden skill point. Aha, nemám. Tady toho máme, jo, u toho máme jeden. Tak první dáme do... No. A jo, první tohle. A to se mi líbí, dobře, tak. Jo, je dobrý. Jo, my tady vlastně můžeme změnit barvu. Zemnic vlastně. No, já to nebudu měnit, ať jsme všichni stejní. Ahem. Jo. No. Všechno. Super. Takže. Já se koupnu. Tak, teď se koukneme. Co tady máme dál? Tyhle, tady už je tma. A tady je tak, světlo. 40. Ale tyjo, tady máme asasinu nových. Tady to. Dáme pryč. A jdeme si tady pro dalšího asasina. Když můžem. A. Takže. Si dám. Tak. Počkejte, já tady to jenom střihnu, takže. Teda, bude to taková malá pauza. Za chvilku jsem zpátky. Tak, jsem zpátky. Já jsem byla to jenom taková malá návštěva, kdyby to měl říct. Tak, a kde pak jsi? Jsi tamhle, aha, tam oběhnu, super. No moc super to není, ale to nevadí. Tak. Takže kde jsi? Jsem slepej, tak to ne. Tak.
No, takže si s ním tady takhle promluvíme zase. Liberation of Roma has begun. No, to samý. Grazie, mille grazie, amico. You fight well, and for the right reasons, it seems. Could you use another blade by your side? No, dobrý. Zase zmizeli. Je hrozný, to nedal vidím. No, takže, kolik pak to máme? No, řekněme, že už jsme tady asi 25 minut, kdybych to tak chtěl spočítat. Takže, já se tady s vámi rozloučím, takhle v pozadí zbor čísko běží. Takže, no a nebo ještě líp. To asi nevím. No to, takže v pozadí zbor čísko běží, takže děkuju, že jste hlídli tento 10. part. Jestli se vám video líbilo, dejte like a odběr. Po případě okomentujte, co by se dalo zlepšit nebo tak. Jo a ještě vám děkuju jednou za všechny videa, co tady dávat. Teda, já se tady nesoustředím a teď plácám nesmysly zase. Ale 13, dobrý. Tak, dobře, takže zpátky k tomu. Já jsem chtěl říct, že vám děkuju ještě jednou za všechny lajky a odběry, které jste nám dali. No a protože já jsem to teď prohodil, takže stačí jen říct jen jedno. A to je... Arrivederci!